Jardo, nakonec prohra 1-2 v Plzni v úvodním utkání nového ročníku, jak bys zhodnotil zápas? Tak odehráli jsme dva různý poločasy, ten první jsme hráli docela zataženě, což proti Plzni se takhle hrát nedá, jak to bylo vidět. Dostali jsme gól na 1-0 a jenom jsme většinu času bránili. Pak v druhý půli jsme na ně nalezli, hráli jsme více aktivně, více dopředu, a což nám prospělo, a myslím, že to byl v druhý půli dobrý fotbal od nás. Jaké byly poločasové pokyny od trenéra, protože ten obraz hry ve druhé půli byl úplně jiný? Tak tam nám řekl, že se nemáme čeho bát, že když jsme byli zatažený, že nás vlastně tlačili, protože to Plzni nahrávalo dokrát, že hrála s náma ten kombinační fotbal, na který je zvyklá, takže jsme víc vylezli, začali jsme aktivně presovat, a což se nám trošičku podařilo, hráli jsme lepší fotbal, vyrovnanější, ale bohužel to skončilo tak, jak to skončilo. Ty jsi krásným volejem trefil břevno, vůbec ty jsi na té levé straně měl poměrně dost prostoru, častokrát si utíkal za obranou, jak se ti hrálo? Tak tu druhou půli bylo lepší, už mě tam kluci začali hledat, já jsem se tam vždycky rozeběh a myslím, že takhle to bylo dobrý, že se mi hrálo dobře, hrál jsem mi dobře díky tomu, že jsem tam ty míče dostával za tu obranu, že jsem se mohl rozeběhnout, jen škoda, že jsme toho víc nevyužili. Za týden v Liberci budete mít asi, respektive doma s Libercem, budete mít určitě na co navazovat. Tak jestli navážeme na ten druhý poločas, tak si myslím, že to bude dobrý zápas. Martine, v minulé sezóně si začal nastupovat právě v Plzni, teď si začal sezónu v Plzni, jak bys ty zápasy porovnal? Tak já si myslím, že jsme hráli úplně jiný zápas, než byl ten minulý. Teďka jsme podle mě hráli po zemi, chtěli jsme hrát i druhou půli, druhá půle podle mě byla dobrá. Plzeň byla 2 góly, jeden a jedem tady vlastně zase bez bodu, takže ty zápasy jsou v tom výsledku podobný, ale v té hře si myslím, že jsme se zlepšili. Zvlášť asi na druhou půli budete moc navazovat za týden doma proti Liberci. Já si myslím, že určitě na tu druhou půli, na tu první, tam to nebylo ono. Plzeň hodně držel balon, měl hodně standardek, byli v tlaku, ale si myslím, že ta druhá půle, že když se musíme odpíchnout. Dneska si připsal dva, vlastně tři fantastické zákroky, jak bys popsal ty situace? Tak to nejsou fantastické zákroky, jsou zákroky takové, že to letí okolo mě a něco chytím, ale jak jsem říkal už dřív, že jsou to zákroky, kdyby se udělal bod nebo kdyby se vyhrálo, tak jsou cennější, takhle vlastně neznamenají vůbec nic. Oproti minulé sezóně u tebe došlo k jedné velké změně, změnil si číslo na dresu, proč? Změnil jsem, protože mám rád číslo 12, narodil jsem se 12. února, takže to byl asi hlavní důvod a celkově se mi to číslo líbí.